pokus číslo 2 ze stejného hřbitova. Bohužel jsme to museli na chviličku přerušit, protože nás přišli navštívit dělníci, který opravují kostel, který tady je. Tak jsme si s nima chvilku povídali. Ne, je pryč. Dostali jsme tip. Dostali jsme tip na další hřbitov, který teda pojedeme taky natočit. A samozřejmě, jestli nás sledujete, nebo ty, co nás nesledujou, tak budeme rádi za odběr, nebo jenom za komentář, nebo aspoň ten palec. Nebo za zhlídnutí. Tě musím i svítit, víš? Ta holčina nejde, viď? Ne. Tady máš to před sebou. Počkej, nikam nespadne hlavně. Tady máš jsme měli, ale už je pryč. Postavit zase. A uvidíme, jestli se nám zase ukáže ta klidnější entita, která tady byla předtím. Bylo ještě dál. Jestli tady seš, můžeš se nám prosím zase ukázat. To je ten otevřený. Jo, Počkej. Tak, dobrý. Vydrž. Tohle je mazec. Oni to tady narušili a teď bude problém prostě znova jakoby, ale je tady. Ahoj, jsem ráda, že jsi se vrátil. My zůstaneme stát, nepůjdeme k tomu, neboj se. Jsou tady, jich tady víc, podívej. A jsou fuč. Je tam? Můžeš se prosím ukázat? Se před náma schovávají. Veď? Jo? A jsou tady, hele. Jsou. Ale dva. No. Dva tam. To budou opět tady. Jo, ty jsou tady před náma. A oni vždycky vykouknou a schovají se. Nemusíte se nás bát. Neublížíme vám. A tady, když dáš tady jako na tohle, jak svítí. Počkej, kdy tady je, hele. Oni tu jsou, ale Tak pojď, co já popojdu. Pojď, ještě pojď. Vidíš? Zůstanu tady stát. Moc tě zdravíme.
Nechtěj. Tady, hele. Je tam. To je právě, jako by mával, vy. Jo. Můžeš nám zamávat? Zamáváš nám? A tady jak vykukuje další, vidíš? Schovaná. Vidíš ji? Jo. A to je něco malýho? Je to malinký. Hele. Fuj na mě něcož. Co to bylo? Fuj na mě něco šáhlo na nohu. Jo. No ale úplně jako za lejtko. To si šáhnul na mě ty? Seš tady ještě? Jo. Ty, ono to jde k nohám, člověče. Hele, jak se to natahuje. To bylo ono. Ukážeš se nám ještě, nebo máme jít dál? Já vím, že mě slyšíš. Posledně, když jsme tady dělali to noční video, který se nám nepovedlo. Tady je, u tebe. Pojď dál. Tak tady v těch místech byla cítit síra. A teďko není cítit nic. Je to tady u tý otevřený? Tato je přiotevřená. Jo. Je tady, hele. Jo. Vidíme tě. A nemusíš se nás bát. Už je schovaný zase. On furt jakoby neví, víš, jestli... Tady je. On jde hrozně špatně zachytit, protože on běhá jakoby kolem nás, víš? Popojdeme, jo? Je strašná zima teda. A tma jak v pytli. Aha. Vidíš, takhle musím zase nabít tu baterku. Jo, ale já potřebuji, abys trošku jako... No tak, dobrý. Já pak nevidím, kam jdu, víš, vůbec. Všimnul jsi, že tady vždycky je to úplně jakoby bez energie. Až když popojdeme zase tam, tím směrem. Jenom nahoře. Jo, jenom nahoře. Jenom nahoře. Jenom čistě tady. A Tamhle v těch místech. u té holčiny, no. Ale to se vždycky jenom ukáže a hned To hned zmizí. ta entita zmizí. Bylo tam něco? Jo, bylo. Čekej. Zůstanu stát chvilku. Můžeš k nám přijít blíž, prosím? Ukážeš se? Děkuju. Tady je před námi. Děkuju. Sakryš. Tyjo, který to? Tenhle. Tady, jo. Aha, už víš, proč přišel blízko.
Mhm. Takže znova budeme startovat. Protože nám to vybil. Počkej, zůstaneme tady. Tak stůj. Stůj. Neboj. Stůj. Já se nebojím. Ale nevím, jestli se to ještě rozjede, protože to vypadá, že ta baterka klekne. Ale všimnul jsi si, že tady se to víc vybíjí, než když jsme byli předtím na tom hřbitově? Mhm. No hele, Takže asi konečná. Dohromady budeme mít nějakých, teď máme 10minutový, předtím bylo asi 6-7. Takže se asi rozloučíme a chceme poděkovat všem, kteří to vlastně uvidějí, shlídnou video, daj odběr nebo i ten like. A těšíme se na další, určitě. ale teď budeme dělat spíš jakoby urbex, 1-2 urbexy a No, já si potřebuju tady od toho trošku odpočinout. Jako. slibujeme, že bude další noční i denní, abyste nejdřív měli představu, jak to vypadá, a samozřejmě noční. Takže my se loučíme a zatím mějte se. Ahoj a díky.